mě akorát. Ty nevíš, že? Protože jste vám ten nečekli, kam jde. To jí řekl. A tady je řekla, no pak vydám, že to neví. Maminka zapomněla do rána. Ty jdeš kreslí. To není křída, to máš tu cihlu a ona maluje aspoň trošku. Co to je? Já nevím, co jsi namalovala. To je banán, který se koupe. A jo, koupající se banán, to já nevím. A tu tak úsměv, Veru, to by nešlo? No jsme, už tady krouží Verunka a Michalka, no. Ale Verunka se tváří nějak smutně, tak nevím, jestli to krouží. No. A tam mi nějak byla nadšená. Nemám toho nechat, tak já toho nenechám, no, dobře. Jo, je tady Lubu s námi. Mareček taky. No, tradičně, ano. Nechceš pozdravit babičku? Taky bych to Chceš pozdravit babičku? Jestli chceš pozdravit babičku, teta volá, víš, tak můžeš říct ahoj. No, jasně, taky bych Nechceš? to potřebovala. Dobře. Haló. Potom, jak dojdu, tak bych chtěla to. Ahoj. Tady máš Marečka, ty si vezmeme s sebou. No, já nevím zatím, jak to bude, jo, jestli Michalka bude si mnou zůstávat, nebo jo, tak nevím zatím, jak to bude. Jo, ale chtěla bych se tam stavit pro tu Sáru, takže uvidím. Takže snad už je to. No, říkám, uvidím, jak to bude odpoledne. Musíš ho pohladit. Dojde, protože dneska byl koupit tu barvu, nebudu vyměnit tu barvu, víš, takže... Tati. Počkej. Ahoj. Kuchně na táty, zamávej mu oběma ručičkama. Oběma, pusce a oběma. Tak, no vidíš to. No. Tímhle se nedá fotit. Ne, to je trošku jinak, víš? Víš? Vidím. Já tomu foťáku zavřu toho. Ano, ale dívat se musíš, abys věděla, kam jde koníček. Jo? Že on by tě třeba mohl poslechnout a šel by někde až tady. Když tady na tebe zbolívá, tak se to nedívá. No, vidíš to? No. A zkusíš taky to letadílko otočit se? Ručičky úplně žita otočit? Já tě takhle přidržím a zkusíš.
Paži, hodně zvedni ty letadlo křídla a otoč se dozadu a na druhou stranu hodně až na tak se podívej. Hodně se otoč až na tak. A na druhou až na tak. Jo, vidíš? A na druhou stranu. Jo, vidíš to? To ještě nikdy nerušil. Teď je to na mě. Tak, a už chviličku zase teda nic nedělat, jo? Zamávej ještě za tátovi, když jdeš kolem něho. Vidíš, Véro, jak mu to jde? Jo. Se budete hádat, že jo?